Dobrý večer. Dnešní ráno bylo v Čechách už s přibýváním mraků. Na střední a severní Moravě a taky ve Slezsku ovšem většinou ještě s čistým nebem. I když oblaky přibývaly rychle všude, teploty stoupaly vysoko a letos poprvé se vyhouply nad 28 stupňů Celsia. A to na 6 stanicích v Praze, středních a východních Čechách. Jak se kupy oblaků vytvářejí přímo nad horskými vrcholy Krkonoš, nám dnes poslal na videu z východních Čech náš i reportér. Neplatí ale, že kde je nejtepleji, padají rekordy. 35 stanic, které měří víc než 30 let, dnes zaznamenalo rekord pro 26. duben. Nebyla mezi nimi ale ani jedna z těch, kde teplota přesáhla 28 stupňů. Za to padl téměř 300 let starý rekord v pražském Klementinu. Už ve 14 hodin ukazoval teploměr o desetinu víc než maximum z roku 1862. I přes vysoké teploty máte ještě tento víkend poslední příležitost zaližovat si v letošní sezóně v Tuzemsku. Poslední sjezdovka je otevřená do neděle na pradědu. A protože na horách je hodně sněhu, jsou horské potoky a řeky aktuálně jedinými toky, kde teče dostatek vody. I když se o víkendu ochladí, maximální teploty budou i na horách nad nulou. A tak tání může pokračovat. Přitom teploty v nížinách kolem 15 stupňů Celsia nejsou za posledních 20 let nijak častým jevem pro 27. duben. V Praze a v Brně byly zhruba v 80% případů teploty vyšší. Kolik vody a hlavně kde naprší v sobotu a v neděli vidíte tady. Na severozápadě Čech až 22 litrů na metr čtvereční. Přitom jižní Morava zřejmě přijde úplně zkrátka. To tedy znamená, že zatímco Liberecko má velkou šanci na zmírnění sucha, na Znojemsku předpovědi tak optimistické nejsou. Pršet ale bude i příští týden a tak naděje na déšť ještě zůstává. Přehánky totiž můžou příští týden přijít každý den, kromě neděle. Většinou na ně dojde odpoledne, ráno bude mraků méně. Zatímco v Česku voda chybí, v kanadské provincii Quebec mají vody hodně. Po jarním tání se rozvodnila řeka Rivière Rouge a nádrž Bell Falls je tak naplněná vodou, že hrozí protržení hráze. Primátor Otavy proto vyhlásil stav nouze. Jarní záplavy v Kanadě už mají na účtu jeden lidský život a přinutili víc než 900 lidí k evakuaci. Tropická cyklona Kenneth udeřila na severní pobřeží Mozambiku. Rychlost větru na pobřeží byla až 231 km za hodinu, což odpovídá čtvrtému stupni Saffir-Simpsonovy škály. Nejvíc deště zaznamenala stanice Moeda, 195 litrů na metr čtvereční. Zatímco vítr slábne, prudké deště budou pokračovat i v příštích dnech a záchranné týmy teprve po zeslábnutí bouře začínají monitorovat situaci v zemi. Daleko menší nebezpečí představuje prachový vír, který natočili před týdnem v Sobotce na Vroclavsku. Vzniká nad přehrátým zemským povrchem a meteorologové mu říkají tromba nebo lidově radášek. To, že ho vidíme, způsobuje prach zvednutý ze zemského povrchu. My se teď ale podíváme na obrázky, které jste nám poslali na sociální sítě. Takhle rostly bouřkové oblaky a neklamný znak toho, že bude pršet, právě ta čepička, která se nad oblakem vyskytovala. Na Ašsku tam už kapičky před hodinou zaregistrovali. A tohle je ta úplně jedna z prvních přeháněk právě na Lounsku, kde už napršelo nejvíc vody. Ovšem, že deště a přeháněk a bouřek přibývá, to už potvrzují radarové odrazy. Na dalších snímcích uvidíme z Družice, že se oblačnost do České republiky dostává od západu, jeho západu a spíš se sune k severu, než že by se stěhovala dál na východ. Počítejte s tím, že oblačnosti v noci bude i jinde přibývat, víc ale bude pršet v Čechách než na Moravě a ve Slezsku. Postupně se déšť ale i do východní části země dostane a počítáme s tím, že UV index bude zůstávat na 5. Ráno teploty 13 až 9, zítřejší maxima už jen 14 až 17 stupňů Celsia. No a v dalších dnech se budou udržovat na nižších hodnotách. Teď už jsou na řadě události.